Zakročte ostře doleva. Odbočte vpravo a poté první odbočku zahněte vlevo. Odbočte vlevo a poté druhou odbočku zahněte vpravo. Zahněte vpravo a poté druhou odbočku zahněte vlevo. Po 300 metrech odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vpravo a poté první odbočku zahněte vlevo. Odbočte vlevo a poté první odbočku zahněte vpravo. Odbočte vpravo. Druhou odbočku zahněte vlevo. Jste na místo určení.
150 metrech odbočte doprava. Nyní odbočte doprava. Jste do cíle. Příčná ulice je váš cíl.